Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte novoroční projev starosty města, generel obnovy nového zámku, novoroční ohňostroj, vzpomínání na pány Sokolíčka a Kupku a na závěr vernisáž dětských obrázků. Milí spoluobčané, jsem rád, že vás mohu touto cestou na přelomu roku pozdravit. Také my na radnici se ohlížíme za tím, co všechno nás během roku potkalo, co se nám povedlo dotáhnout do úspěšného konce, či z čeho si naopak musíme vzít ponaučení. 12 měsíců roku 2019 uteklo až nečekaně rychle. Byly náročné, rozmanité i velmi poučné. Po loňských komunálních volbách, které znamenaly nové obsazení ve vedení města, šlo o první rok nové koalice, za kterou stojí mnoho investičních i jiných akcí, které naše město posunují zase o něco dopředu. Jsem za to spolu se svými kolegy velmi rád. Podařilo se mnohé. Máme za sebou rozšíření populárního oranžového hřiště o 6-metrovou rozhlednu, zvýšení počtu kamer stávajícího městského kamerového systému, regeneraci pobytových ploch a hřišť, například kapitána Otakara Jaroše, Tyršova, Lípova či Maxima Gorkého. Výměnu sprch za elektronické v akvaparku Vyškov. Mnoha milionové investice do našich mateřských a základních škol. Z brusu nový celobetonový skatepark. Rozšíření lemuří expozice v zooparku Vyškov. Rozšíření počtu kolumbárií na Vyškovském hřbitově. Nákup nových služebních vozidel pro městskou policii a dobrovolné hasiče. Výměnu střešní krytiny a modernizaci datové sítě a IT infrastruktury v knihovně Karla Dvořáčka nebo obnovu památníku obětem komunismu a jeho okolí. Jde ovšem i o jiné projekty. Spustili jsme například rozklikávací rozpočet, který nabízí detailnější informace o způsobu hospodaření s veřejnými prostředky. Zavedli jsme online přenos ze zasedání zastupitelů. Vyškované tak mohou jednání zastupitelstva sledovat i z pohodlí domova. Nově je možné si pustit rovněž videozáznam. Hned několikrát jsme v uplynulých 12 měsících besedovali nad nejrůznějšími tématy s obyvateli města, zřídili jsme rovněž slibovaný projekt starostovny. Považuji za nesmírně důležité, že jsme otevřeli radnici lidem. Každého vyslechneme, téma si rozebereme, nebo si jdeme na konkrétní místo podívat. Požadavky a problematiku Vyškovanů vnímáme, nezametáme ji pod koberec. Jednoduše se snažíme o to, stejně jako se kroky na radnici nesou v duchu konstruktivní a vstřícné diskuze, aby obyvatelé našeho krásného města vnímali, že jsou pro nás v řadě otázek velmi důležitými partnery. A jsem proto velmi rád, že vám mohu představit zajímavé investiční plány pro nadcházející měsíce. Určitě vítanou bude rekonstrukce venkovního bazénu akvaparku, která nakonec počítá s podstatně větším počtem položek než původní záměr. Velmi významné bude rovněž dovýbavení Sokolského domu novými kvalitními sedačkami, které budou instalované napevno tak, aby vzniklo plnohodnotné kino, dále oprava krovů a střešního pláště objektu bývalé synagogy. V jejím případě se můžeme bavit o snaze získat prostředky mimo rozpočet. Stejně tak mají dotační peníze pomoci při rekonstrukci nového zámku. Zastupitelé schválili pořízení generelu jeho obnovy, který bude podkladem pro další projektovou přípravu. Našli jsme rovněž shodu v řešení budoucnosti skautské klubovny, která je ve velmi špatném stavu. Konkrétnější obrysy už má také problematika sokolského areálu, která úzce souvisí s definitivním vyřešením sportovního zázemí pro základní školu Tyršova. Chystáme odkup nemovitých věcí Sokolského hřiště, včetně zpracování projektové dokumentace na rekonstrukci léta nevyužívaného hřiště, které má sloužit zejména žákům sousední školy. V rámci první etapy budeme řešit zázemí pro školní družinu a školní klub. Také zde se budeme snažit dosáhnout na mimorozpočtové peníze. Velké dotační možnosti vnímáme rovněž v oblasti životního prostředí, na kterou je ze strany veřejnosti dlouhodobý tlak. Máme rozpracované 4 zelené projekty,
Výzvy na obnovu zeleně jsou dlouhodobě velmi úspěšné a ze stran měst a obcí velmi žádané. Jak z mých slov, milí Vyškované, asi tušíte, právě mimo rozpočtové zdroje byly a budou jedním z klíčových cílů současné koalice. Vždy prověřit všechny možnosti, zda k dané investici nebo provozu není možné získat dotační prostředky. Máme hotové, nebo jsou před dokončením nejrůznější studie a projektové dokumentace, díky kterým můžeme myslet na dotační tituly. Je to nesmírně důležitá a dříve opomíjená oblast. Velmi intenzivně pracujeme i v otázce plánovaného kulturního zařízení s kapacitně dostačujícími prostorami. Vznikla studie porovnávající náročnost přístavby besedního domu s alternativou rekonstrukce posádkového domu armády. Cílem bylo dosáhnout maximálně objektivního pohledu při hodnocení obou možností. Mohu slíbit, že se podrobnější informace již velmi brzy dozvíte. Co už jistě víte, a já vám to velmi rád připomenu, je zpráva o konání velké hudební akce nazvané Kryštof hraje pro Vyškov. Červnový koncert s nesmírně oblíbenými skupinami Kryštof a Miraj se uskuteční právě také na podporu výstavby nového kulturního zařízení. Kapela Kryštof 50 korun z každé vstupenky věnuje na náš záměr výstavby. Chtěl bych vás, milí Vyškované, zároveň ujistit, že vedení radnice pro vás bude mít vždy otevřené dveře a bude naslouchat vašim přáním, podnětům a připomínkám. Podstata správného rozhodnutí není impulzivní záležitost, ale správné rozhodnutí se může vytvořit jen na základě souhrnu dobrých informací v dané problematice. Pevně proto věřím, že se budeme v novém roce společně setkávat a debatovat nad tím, co nás těší i tíží. Dámy a pánové, milí diváci, děkuji vám za podporu i za zájem, který činnosti města věnujete. Do nového roku vám za sebe i za své kolegy přeji hlavně hodně zdraví, pohody a úspěchů v osobním i pracovním životě. Životní štěstí se skládá z mnoha malých, někdy skoro bezvýznamných věcí, které dovedeme docenit až mnohem později. Ať nám rok 2020 dělá radost. Zámecký areál historicky patřil k loubám našeho města a byl hlavním důvodem, proč se Vyškovu přezdívalo Moravské Versailles. Tvoří jej dvě stěžejní části. Zatímco budovu starého zámku vlastní Jihomoravský kraj a léta v něm sídlí Muzeum Vyškovská, takzvaný nový zámek patří městu a čím dál viditelněji se na něm projevuje zub času. Část tohoto objektu sice slouží některým neziskovým organizacím, využití kompletních prostor však brání jejich problematický stavebně technický stav. Jak se nyní zdá, neuspokojivá situace dlouhodobě zanedbané budovy spustila potřebnou diskuzi, jejímž výsledkem by mělo být zahájení přípravy rekonstrukce. Máme snahu nějakým stylem zámek znovu zprovoznit nebo zprovoznit, dát do lepšího stavu, aby jsme k tomuto mohli vůbec přistoupit. Necháváme zpracovat studii generelu využití zámku, včetně obnovy původního barokního sálu, který tam byl, ale nejen toho, i zapojit do toho generálu by měl být zapojený pivovar, zámecká zahrada, kterou bychom taky chtěli vrátit do toho původního stavu, to znamená stavu asi přibližně v podobě kroměřížské květné zahrady, aby jsme vůbec mohli začít nad tímto pracovat, protože víme, že město tak rozsáhlé finanční prostředky by na to nemělo, tak je potřeba právě začít tady do studii toho generelu, na základě toho budeme moct žádat o mimorozpočtové zdroje, buď z evropských peněz nebo z norských fondů, a to vlastně bude takový začátek celého toho koloběhu, který kolem zámku bude probíhat. Novinkou je snaha navázat na historickou tradici a zámek využít nejen pro ryze administrativní účely, ale i pro společenské a kulturní akce. Například zmíněný barokní sál by se podle plánu Vyškovské radnice mohl proměnit ve víceúčelové prostory určené pro menší koncerty, plesy či komornější divadelní představení. K
Kromě zámku se generel zaměřuje také na důstojnější využití zámecké zahrady, která by se měla přiblížit původní podobě s kvetoucími záhony. Mimo jiné je v plánu i její častější využití pro konání významných kulturních akcí. Pochopitelně žádný prostor, pokud tam nemáte sociální zázemí, tak nemůže fakticky fungovat. Jestliže chceme ze zámecké zahrady udělat kulturní prostor, kde budou různá vystoupení, kde se lidé budou moci odpočinout, tak zejména pro tu starší generaci to bez záchodu zkrátka nepůjde. Ten domek zahradníkův, nebo zahradnický domek, který tady vlastně stojí a byl dlouhá léta využívaný jako rodinný domek, město Vyškov v podstatě zvenku opravilo. Kdybychom se podívali dovnitř, tak to vidíme jako v podstatě nějakou vybydlený rodinný domek. My dneska necháváme a jsme téměř před dokončením studie vlastně využití a přestavby toho domku a v tom domě by měly především vzniknout opravdu kvalitní a pro 21. století odpovídající sociální zařízení. A pro účinkující by se tam měly nastat, nebo by tam měly vlastně být prostory, to znamená nějaká šatna, nějaký drobný sklad i pro ty správce, aby tam bylo zázemí. A to všechno zatím z té studie vypadá, že se tam všechno vleze, že ty náklady by nemusely být až tak vysoké. Máme ještě takovou myšlenku, ze kterou pracujeme a v té studii se objeví také, že ten dvorek, který tam je za tímto domkem, tak by se tam mohla objevit taková drobná, nechci to nazvat restaurací, spíše občerstvením, nějakým stánkem s posezením, tak aby návštěvníci tohoto areálu si mohli dát třeba jenom kávu s ničím, takže ten prostor se tam v podstatě k tomu nabízí. Zatímco plány týkající se zámecké zahrady by se mohly stát realitou již v roce 2021, zamýšlená rekonstrukce budovy nového zámku je během na mnohem delší trať. Samotná studie možného využití objektu by měla být hotová do konce března tohoto roku. Není to určitě trasa na 1, 2 roky, ale je to trasa dlouhá v období 5, 10, 15 let, ale myslím si, že jako jedna z největších památek Vyškova si tato stavba toto zaslouží. Už jenom kvůli tomu, že když se podíváme, co všechno ve Vyškově máme spraveno, nádražní 5, historický barák krásně spravený, nádražní 4 spravená, Brychtovo spravený, ten zámek tady je taková, tady je vidět, není to dotažený dokonce, takže věřím, že se nám to podaří a že za několik roků, 5, 10 roků, budeme moct Vyškovákům představit zámek v nové podobě. Ať už jste se rozloučili se starým rokem jakkoliv, ten nový většina z vás přivítala s neskrývajícím nadšením. Plné náměstí, teplý nápoj z rukou vedení radnice a barevný ohňostroj za hudebního doprovodu. Tak každoročně my Vyškováci vítáme první list nového kalendáře. Nová seznámení, nové moudrosti a zkušenosti, nová životní rozhodnutí.
Co tento rok 2020 přinese, je zatím ve hvězdách. Zavzpomínat na osobnosti, které zanechaly v historii města Vyškova hluboký otisk a zabránit tomu, aby se na jejich odkaz zapomnělo. Takový je cíl organizátorů vzpomínkového cyklu, jehož první díl hostila koncem listopadu knihovna Karla Dvořáčka. Na vybranou dvojici osobností zavzpomínali členové muzejního spolku a další přizvaní pamětníci. První díl jsme věnovali panu Janu Kupkovi. To byl spíše učitel, který se pojíval spíš v muzejnictví a v archivnictví, a pak Zdenku Sokolíčkovi, kterého všichni známe, vyškováci, jako člověka, který se zasadil o vybudování zookoutku, který se dneska proměnil na tu zoologickou zahradu, která má opravdu velké renomé. My jsme vyšli z toho, že měli nějaké polokulaté nebo kulaté výročí. Pan Kupka měl 110. výročí narození, pan Sokolíček 25 let od jeho úmrtí, takže spíš budeme navazovat na ty data, které nějakým způsobem jsou taková polokulatá nebo kulatá. Využijeme toho k tomu, abychom ty lidi představili opět znovu vyškovské veřejnosti, připomněli je, že tady opravdu něco odvedli. Jak zaznělo z úst iniciátorů, jejich záměrem není organizovat vědeckou konferenci ani odbornou přednášku, jako spíše sestavit kaleidoskop vzpomínek. Na případných dalších dílech tohoto cyklu se tedy můžete podílet i vy, naši diváci. Určitě budeme rádi, když se někdo ozve, nejlépe paní Renatě Kotulánové do muzea, pokud budou mít nějaké vzpomínky, připomínky, materiál, fotografie nebo nějaký jiný doklad, který se těchto významných osobností bude týkat, budeme rádi, když se tímto způsobem přihlásí. Informace o dalších vzpomínkových přednáškách můžete očekávat na webových stránkách knihovny Karla Dvořáčka, případně na webu muzejního spolku Vyškov. V rámci projektu Family Friendly Community, o kterém se vás před časem informovali, se v úterý 3. prosince v knihovně Karla Dvořáčka konala vernisáž výstavy dětských obrázků na téma Město, ve kterém chci žít. Cílem výstavy bylo dát šanci těm nejmenším obyvatelům Vyškova vyjádřit svůj názor a nápady na změny ve městě a jeho vylepšení. Výsledkem byla spousta kreativních maleb i skvělých nápadů. Děti vlastně stvárňovali na těch obrázcích to, jak by si Vyškov přáli. Ten projekt má vlastně několik důvodů, proč jsme ho spustili. Ten hlavní je, že chceme vědět od našich občanů, ale i třeba těch, co tady pracují, co jim ve Vyškově chybí, aby byli spokojenější a šťastnější. Potkalo se nám velmi mnoho, řekl desítky v jednotlivých kategoriích dotazníků. Měli jsme jak v papírové, tak v elektronické podobě, rozdělené základně do tří kategorií, a to zná mládež, říkáme do 25 let mladí, potom to byly rodiny většinou s dětmi a pak seniori. A pokud se podíváme i na ty obrázky, tak ty jsou hodně zajímavé v tom, že třeba na mnohých uvidíme, že jak děti, tak i mnozí naši občané by si přáli, aby to město bylo barevnější, aby mělo více zeleně, aby třeba i ta výzdoba na náměstí nebo v okolních ulicích byla taková pestřejší, aby bylo radost, jak si se procházet. Já myslím, že i v příštím roce doufejme, že na to budeme schopni reagovat, vzhledem k tomu, že ta radnice musela mnohé věci připravit. Takové druhé téma, které se napříč generacemi promítalo, byla podpora cyklodopravy, respektive cyklostezky, cyklotrasy. A tady zmíním jenom v podstatě tři základní věci, které připravujeme, tedy propojení Vyškova s Pustiměří. Jsme ve spolupráci, jsme ve spojení s panem starostou a věřím, že v příštím roce toto zrealizujeme. Já jsem měl jednání i s paní starostkou z Drnovic, kde bychom rádi společně jaksi opravili silnic, která vede z Vyškova přes Kašparov do Drnovic. A připravujeme ještě velký projekt s dalšími 6 obcemi, takzvanou cukrovarskou dráhu, což je projekt opravdu vzdálený ve smyslu, ta trasa bude dlouhá a náklady se pohybují v řádek desítek milionů korun, tedy ta příprava bude pochopitelně z tohoto důvodu trošku delší. A ještě poslední trasu, kterou směrem z města ven bych zmínil, tak to je propojení Hamilton s Zelhotou, z místní části, kterou už jsme chtěli v tomto roce realizovat, ale byly nějaké připomínky z hlediska životního prostředí. Já doufám, že jsme je nějakým způsobem vypořádali a že v příštím roce přistoupíme k realizaci.
Thank you.